Rozlučování na městech a první závodnice Denisa Karásová ze Sokolova sportova vstupuje v základu na vozu 40 kg. Připraví se Jana Trakočník z Holešova. Yeah.
Yeah.
Přední podpustavka ruchy je kvapujete nepadný. Nakladačí úpravka učení na 60 kg pro základní pokus. Já se vrtám zvuk příbor. Podívej se připravit na 60 kg a je tam a je to. Thank you.
Čínka zůstává na 75 kg a
Čili pokus toho celého je nevadný. Arnáčku pravděla učíme na 76 kg. Pro druhý pokus Matěj Kněra, pro Václav Vladeňka z Kruska A. Po něm si připraví Arnáčku.
střední pokuse, jak minulé člověk zažil. Na nadačním obrátu má učinky na 80 programů.
113 do hromadníků. A pořadu závodu se nemění, takže budeme mít 4 minuty pro třetí pokus a máte kvárka. Čas běží. Poslední to rozpočetný poslední tři pokusy je do skupiny, kdo na nás tam je individuál přesvává pak předpěrem další skupiny. Thank you.
Thank you.